Já jsem vám dneska přijel povědět něco o Instant Upgrade. Úplně mikro věc o mně, nejradši píšu a přednáším a školím. A mám takový blog, kam píšu dvakrát týdně o PHP, o Symfonii, o servisách, o všem možným. Takže kdybyste si chtěli něco naučit, nebo mi něco napsat do komentářů, s čím třeba nesouhlasíte, tak za to budu moc rád. A dneska vám chci povědět o mém oblíbeném projektu, který jsem dělal, když jsem byl ještě mladý a neskušený, což bylo super, hlavně pro ty klienty. A když jsem k tomu přišel, tak jsem byl brán jako nete expert. Určitě znáte takový to video, jak ten expert píše, dělá ty čáry červenou a modrou. Tak takový expert jsem byl. Takže jsem hnedka poznal, že to jsou špagety. Samozřejmě, takže jsem jim to řekl, jako to je fakt hrozný, to musíme přepsat. Byl několik možností, tím, že jsem uměl dělat jenom v nete, tak jsem musel najít 5 důvodů, proč nete je nejlepší volba. Byl tam ještě jeden týpek, který dělal v Zendu, ale ten těch důvodů měl o jeden míň, takže nakonec to vyšlo. Nakonec jsme to dělali v nete. A protože jsem byl hrozně línej a nechtěl jsem se učit ten jejich starý špagetiko, tak jsem navrhnul, že to připíšem úplně od nuly. A dělat někde něco takového, že připisoval projekt úplně od nuly? Nestýďte se. No, šlo to dobře. První půl rok to bylo úplně super. Jako všechno jsme měli hnedka, měli jsme tam CIčko, testy, měli jsme tam nejnovější, ne ten nejnovější PHP, prostě bylo to hnedka. První release plan byl asi po roce, jakože by se to mohlo přesunout na ostrou. Bylo to naplánované, myslím, na Vánoce, aby to byl jako takový ten dárek těm lidem. Nakonec to teda nevyšlo úplně, tak se to posunulo na Valentína dalšího roku, takže 2016, protože lidi před Valentínem kupují hodně různý věci. Léky. Hlavně léky. Léky a kapesníčky. A to taky úplně nevyšlo, protože prostě spousta toho desetiletého kódu ještě nebyla přesunutá. Do toho jsme ještě jiný tým začal na starý verzi nasazovat Abru a Elasticsearch a Redis. Takže všechno, co se udělal na starý verzi, tak se musel pak na tu novou. A zároveň všechno, co bylo na tý nový, tak se musel na tu starou. Takže stopinkalo prostě sem tam. A posunul se to ještě o rok. A nakonec si to myslím, jestli si pojistý, to už tam jsem nepracoval. Nevím proč, jsem hledal nový výzvy. A tak nakonec to spustili rok 2017. Takže po naučení zní nepřepisovat věci, teda nevěřte programátorům, co toho moc neumí a umí vás přesvědčit. Tak. Jenže tohle se děje vlastně jako pořád tím, že dřív byly špagety a teďka jsou MVC frameworky, tak za 10 let budou jako MVC frameworky a něco novýho. Jo, že teďka máte všechno na frontendu a máte víceméně na model nebo něco takového databázy. Takže i když třeba, že to jsme tady lokálně, když máte spoustu dneska krásných projektů, co vydělávají a jsou slavný a rostou, tak je to vlastně blbý, protože musíte udržovat a rozvíjet a ten kód stárne a stárne a stárne. A za 10 let někdo prostě bude koukat do těch git historií a bude nás nadávat, jako co jsme to používali, co jsme tam komitovali. A už nebudu vůbec vědět, co jsou špagety, protože to už bude dávno mrtvý. No jenže problém s tím je, že většinou špagety vzniknou tak, že prostě uděláte něco, co je dobrý. Jo? Když uděláte nějaký shit projekt, tak i když ho napíšete v čistém kódu a budete tam mít PHP 8 a všechno, tak je to všem úplně jedno a nejspíš toho nic špatného nevznikne. No a teďka strana nabízí otázka, jak s tím pracovat, když máte úspěšný projekt, který roste, dělá na něm třeba 10 vývářů a do toho se nedej bože třeba nějaký jiný technologie, který používáte, vyvíjejí. Třeba PHP. S PHP je takový problém, že každý rok vyjde nějaká nová verze a většinou ta stará, teďka už to nějak jako, že pravidelný docela se stane, neudržovanou a každý rok vlastně musíte objevit, projít change logy nebo bug logy v horším případě a zjistit, co všechno ještě musíte změnit. Tady to je nějaká projekce, co jsem si pohrál s tím grafickým programem,
za 2 roky už jsem dva bude plně jako vydal security support a za 3 roky budeme nadávat na PHP 7.3, že to je legacy. A přitom dneska prostě to používáme asi jako nejnovější verzi. Jenom se zeptám, kdo používá PHP 7.3 jako minimální verzi projektech? 7.3, co to je? A 7.2? A 7.1? Něco staršího? 1.6. 1.6? 5.6. Jo. 5.6, jo. Jako znám projekty, co používají třeba 5.2 nebo 4 něco a furt fungují, furt vydělávají peníze. No. Takže co s tím? Je tam někdo, kdo udržuje projekt třeba 5 a více let? A tak se zeptám, co třeba děláte, když máte právě nějaký nový PHP? Neupgrade. Ještě nějak, tak to je jeden způsob řešení? Nedělat nic? A odejít ze firmy. Radši si ho stáhnu z PHP net, abych ho potom později mohl nainstalovat, až nebude v balíčci. Tak ještě další, co třeba děláte, když máte nějaký legacy kód? Jakýkoliv řešení. Když třeba se ten tým rozvíjí a potřebujete dodat featurey a každý den vás stojí třeba 50% času jenom vyřešit jako regresní bugy. Se to svěří nějakému nováčkovi. To je jaký dobrý nápad? Najmout konzultanta. Začít kouřit. Někteří lidi to dělají tak, jakože to napíšou a pak třeba za 2 roky odejdou a pak přijdu do té nové firmy, kde ještě nikdo je nezná a tam to udělají znova. A tím se akorát dobře živit, jenom problém je, když třeba ten projekt vám patří nebo patří jako vašemu blízkému kamarádovi nebo někomu v rodině. No a tím, že vlastně tady ten problém, který se opakuje neustále dokola, tak jsem si říkal, že by to možná se mohla nějak vyřešit jednodušeji, než aby lidi pomluvali konzultanty. Takhle tady pro vás krátký demíčko. Udělal jsem takový nástroj, který je něco jako PHP stan, ale navíc umí to, že ten kód upravuje nějakým způsobem, jakým mu řeknete. Si napíšete nějaký recept, co má ten nástroj udělat a projete tím ten kód a on ho upraví za vás. Jmenuje se Rektor a umí si občas s něčím poradit. Tak, mám tady pro vás pár demíček. Když se vás zeptám, co třeba byste v PHP 7.3 změnili na tomhle kódu? To je nějaká nová metoda, funkce, ne? First game, něco takového. Array first game. Ještě jednou, jak se to jmenuje ta funkce? Array first game. Aha. Myslím. Ne, jaký first. Jo, super. No, tak vlastně ty bys mohl dělat tu práci. Jo, Rektora si můžete stát normálně do Composeru, pak se ho spustit z binárky. Já jenom dryrun, aby nám to ten kód ještě neměnilo, protože budu pouštět víc úrovní. Pak si vyberete nějaký set, který chcete spustit. Tady jsem si napsal nápověd, že to má být PHP 7.3. A tak vlastně soubor, což může být celá složka, ale abychom měli to přehlednit, tak tam je jeden soubor. First key, last. Hezky. No, takže jsem opravdu. A jakože můžete to dělat ručně, ale když těch souborů máte třeba 15 000 a máte ještě do toho nějaký vlastní funkce a máte do toho nějaký JavaScript, který shodou okolností občas se jmenuje stejně, tak to úplně dělat nechcete. Tohle byl teda úplně nejjednodušší příklad. V PHP 7.2 začalo být deprecated taková ta metoda create function. Věděl byste někdo, jak tohle zapsat?
9,5 hodiny. Eval. Eval, přesně tak, v podstatě to řeší evalem. Jako closure. Aha. Closure. Level WordPress. já jsem našel nějaký příklad a tohle bylo fakt úplně nejlepší. A co je tady pikantní je tohle, že vlastně tohle jako je string ve stringu, ale není to úplně jasný. Jakože mě by třeba napadlo to zapsat nějak takhle. Ale to úplně není ono, protože to byl takový chyták z WordPressu. To je právě nejlepší, že když přijdete k cizímu kódu, tak tam najdete často věci, které by vás nikdy nenapadly. Takže vy nějak zapíšete, ale to přestane fungovat a vy se vám divíte. Tak když tady nad tím, jak se to jmenuje, to je Function Magic Code. Tak když nad tím spustíme tu 7.2. Jo. No, tak mám to vlastně jako, to už vlastně spustit bez toho dryrunu. Tak nám tuto funkci předělá do něčeho, co už není, jo, tady mám undefined, to bych asi měl tady, co už není deprecated, takže prostě můžete pokračovat dál a ten kód vám funguje. Naštěstí ty funkce jdou snadno naparsovat právě PHP parastring, který jim rozumí, takže ten string vezme jako reálný PHP kód a normálně ho vrátí zpátky. Jo, jak tady vidíte, tak tohle byl takový ten speciální WordPress string. Tak. Tohle je oblíbená věc, třeba když máte each. Viděl byste někdo z hlavy, jaký je rozdíl mezi třeba těma prvníma dvěma? Když jako vezmu v potaz, je tady ještě nějaký ten kolo, který je používá obě ty hodnoty. Obojí byl vlastně for each, nebo ne? Akorát ten je s klíčem, druhý ne. Jo, a co z toho je klíč? Myslíš, že tohle je klíč? Druhý ne. Druhý bude. No, počkej, to jsou pole polí, ne? Pole polí? Něco takového. Já myslím, že tady to bude spíš nějaký pole, bude to nějaký asi forič, no. Nevím. No to je právě na tom super, že vy nemusíte studovat ten kód ani číst dokumentaci. To první, kdyby to jde do druhé. Tak jak to smazal. No. Jsi konzultant, viď? Dneska bych ten dojde, že to nefunguje. Když nikdo nepřijde, by bylo používat. To se dá, to to nikdy nemohle fungovat. No tomhle jsme v lékárně říkali uživatelské testování. Jsme vždycky něco smazali a pak jsme čekali, až to uživatelé nahlásí. Tak, úplně nejlevnější testy. No. Pokrytí 100%. Takže. Část. Právě část. Ještě dajera. No a zase super, že ten set prostě obsahuje všechno, takže i když já vůbec nevím, co bych s tím dělal, tak tady prostě můžu machrovat, že bych to nějak předělal, vlastně, takže taky můžu bez toho dryrunu. A když jste pak ten konzultant, tak můžete prostě jenom posílat faktury a předěláváte kódy. A jo, tak tam to byl key, no. Ale to nahoře, já bych to třeba napsal takhle, že podíš něco a z modulu. Pocitově. Jo, ale tady nemusíte právě řešit ty věci, protože už je tam nějaký recept, který to prostě předělá. Tak, tohle je docela oblíbený. Counting. Znáte jako tu chybu count on null? Ještě ne? 7 jedničce, ale myslím, že někde to bude deprecated. 7 dvojice možná. No, já mám tady vlastně PHP 7.3 a tam už, kdybychom si třeba spustili tuhle metodu, tak to mám vedle sebe. To máme menší. Už to ještě bude fungovat. Tak. No tak tohle je vlastně pole, tohle je taky pole, tohle je možná pole. A tady na mě dochytře to pole vymazal. No a tak když tady zkusíme spustit tady ten soubor. PHPku.
Jo, tak nám vlastně ve dvou případech řekl, že count on null. Takže 21, ty mám řádky, ale tenhle a tenhle řádek jsou vlastně špatně a teďka to háže už warning. No, takže co s tím, jak byste třeba tohle to opravili? Tady to ještě fungovalo. Cože? A to dřív to fungovalo. Fungovalo, no protože dřív count na nul byl na nula. Otázka, jestli to bylo dobře. No fungovalo to, takže to... Je to prošlo uživatelským testováním. Přesně tak. Tak jak byste třeba tady to opravili? Ternár. Jako jak? Když to není nul, tak to spočítej, jak je to nula. Píš is countable. No, však, ale můžeš dát do té podmínky v tom ternáru. No jo, ale ne. Že? Píš nějak. Tak. Nul, and, is counted, takhle, nebo? No a pak to spočítáš, jinak vrátíš nulu. Jo. No ale byl by se právě, když ty starší verze is countable mají, třeba 7.2 a 7.1. Polyfail. Taky způsob, no. Takže nějak takhle, jo. This titles, nebo nula. Jo? Přesně. Zkusíme, jestli to rozbije. Sky. A tady u toho byste to udělali jak? Stejně. Nebo bych tam dal ještě nul kolejsel a prázdný pole. Jakože count this note titles, aha, dvakrát otazníky, nevím, jestli teďka řádek... Tady je. Jo, třeba. Aha. Jo, jakože do toho volání funkce, do toho argumentu bys dal jako or, prázdný pole, jo. Je takhle? Dva otazníky. A prázdný pole. Aha. Ale to je takový zase... To kratší. Ale jenom když tam je na... Že opravil jsem vám všechny vody, kde máte fakt. Já se bojím, že by to boji věřili. No. To může všechno přetypovat na pole. Taky je to. Jo? Zjistila přetypování na pole. A třeba ale když tam je strict types. A countable? Teda objekt, když přetypuješ na pole? To jde. Jo. Z toho udělat, vydávat z toho ty produkty se udělat z toho normálně. A to chceš, když chceš countable? Já nevím, že to chci. Ale to chci. To mé uživatelské testové. Když si hrajem na strict types, tak je v podstatě úplně jedno, co tady píšu. Protože to opravdu nemusí fungovat. A je to. No, škoda. To bylo nejefektivnější. Tak já se to zakomentuju. No, tak buď tam můžete dát teda zavináč, nebo tady ty věci. A 7.1. Jo. A nebo se na to můžete použít nějaký připravený pravidlo. Mění podle toho, jaký odvodí typy z toho? Jo, no jako PHP stan, když máš. To jako rozšíří ten nad PHP stan, vyložení postavený. Ze třetiny asi, no. PHP stan občas něco poplete, takže to musíš opravit. No, a třeba tady to, jak to titles byl array, tak kdybys tam dával nějakou složitější podmínku, nebo právě to is countable, třeba na nějaký jako verzi PHP 7.2 a zpátky, tak tam by tohle nešlo. Ale samozřejmě to asi nejlepší verze, když máte PHP 7.3. A
Když ještě nemáte tu funkci, tak musíte vlastně vřát, jestli to je pole, nebo jestli to je ten objekt. A když jo, tak počítat nebo tam vrátit nulu. A tady tohle dělat nemusíte, protože víte, no, díky PHP stanu víte, že tohle bude buď pole nebo nul. Protože to tady nikdo nepřepsal na string. Takže můžete počítat s tím, že buď to je nul, nebo je to něco, co se dá spočítat. Tak, co jsme tady dělali? Code. Jo, tohle je taková klasická chyba. Tohle znáte? To bude fungovat. Bude to fungovat? Pehapku. Tak to můžu zkusit vlastně. Pěčtarce by to určitě fungovalo. Ne, jestli to prostě hápu. Ne, to je string. To je string. No, to je string a ty máš to máš. Ještě. Fatal error, to je horší, no. Ty jsi tam PU, CPU. PP unit. Jo? Jo, pardon. Je to přes ujede. Já tam jako zkrátku, protože jsi strašně jiný. No a co byste dělali s fatal errorem? To už ani zavináče nepomůžou. Try-catch, fatal error, už je výkana. No, ale to máš od PHP 7.3. Tak upgradujeme PHP. Nebo nám to downgradujeme, že? A to by možná šlo, ne? Jak jste měl ty komity, takže bys měl jako vždycky pro každou řádku jiný verzi PHP. Takhle bys to jako... Myslím, že brzo Filip napíše rozšíření o PHP. To určitě vyřešit dobrém. No tak tady to znamená jednoduchý, tak jak byste to opravili? Já bych na to jedničku do toho stringu. Takhle jo. No. Přijde za skonce pošerovaný výstup. No, ještě co mám za tým definovaná ta property, takže to je jako string. U PHP doku, tak tam nic není. Takže to je string, tak už je to jedničku. Jo? A jak to fungovalo předtím? Předtím, s tím 7.0. No, no to, tohle je rozbitý, myslím, od 7.0, takže jak to fungovalo v 5.6? To bylo řetězec. 5.6 jsem měl string, takže tam... To připojilo ke prázdnému stringu, to připojilo jedničku. Takže ke stringu jsme ho přistupovat jako poli. Ke stringu můžeš přistupovat jako poli, ale můžeš tam z něho přilakovat. Udělalo to z toho pole, ne? To pro tu první to zavolí. Ale teď to taky nevím, jako tam mít. Ale rozumím, že by to bylo zavolí. Tak to zkusíme možná. PHP, WTF, PHP, WTF. Čekaj, doufám, že to bylo dobře. Máš internet. Ty si pamatuješ tohle verzi, jo? Jasně, evil. Teďka to bude fungovat, nebo to bude Astura. Teďka by to nemělo. Já to bude ještě. Aha. Už to starší. Ale potřebujeme. Okamžik pravdě. Ještě odejít public a pak se pojít, co mně je. To můžeme smazat, jo? Tohle myslíte, že bude fungovat? Ne, to nemá nic tam. Potřebuješ novou, nepotřebuješ ještě stejnou pocit. Jo, takhle to myslíš. Ale by byla statická? Ne. Kdo ví? To bude pokoušet PHP. Ještě, jo, public už je dobrý. To se bude napjatý. Tak kdo si myslí, že to bude pole? Kdo si myslí, že to bude string? Dva a tři lidi, dobrý. Je to jalo ještě, no. Napínají co. Oh, nice. Dobrý, to bylo dobře. A kam zmizel ten string? A co se stane? Děláme... To moc jednoduchý, co? Jak bychom to ještě mohli rozbít?
Dej tam Ačko do toho stringu. Mm-hmm. Ačko? Ne, jako do toho stringu na začátku. Úvodního. Aha. Podle mě to bere jako, že je prázdný string, tak to možná nějak jako zahodí. Jo. Máme tam nějaký empty jako na tom. Tam je nějaká ta L verze ještě. Je vidíte to vůbec? Jo. My v první hodě to vidíme. Aha, tak to se úplně rozbije. To je hromno. Tak to nemohlo fungovat, protože to není. Možná to jsou dva znaky. Jsou to třeba pět. Jako tak? Jo. Když si to sečte takhle. To mohli 51, ne? 51. To 51? Pět na první, jo. Já slzím na šestku. Sakra. Furt nějaké číslo. Ale to by asi chce chovat stejně. A když dáme tady číslo? To by asi stejný, to super pět lidí. Přece bych to nesčítal. Úplně bude stajný. To je hnuda. Cannot use car as well as it is. Proč ne? Ten warning. Warningy si poradí. Ale vyřešeno. Takže to je tak obrovské testování. A je to kompatibilní prostě napřed. Taková legrace to upgradeování, co? OK, tak se s vámi podíváme, jak to udělá rektor. To nějaký věka zajímá. To nepamatuju. Takže 7.0, jo? 7.0 a tohle je long code. Kamžik pravdy? Nic. Kašlo se, no? Nemáš tam to nic. Ne, to byla 7.0. Takže ještě intermezzo, věrnej, to jste si určitě všimli. A teďka 7.1. A máš od 7.1 asi. A jo, dobrý. A teďka ještě spustíme. Jo, tady máme pole, a teďka ještě spustíme. PHP, ne? Chtěl spustit. Přesně tak. Proč jsem spouštěl PHP předtím, tyjo? Dobrý, funguje to. Nic se nestalo, takže to funguje. Všechno se nás to mohl opravit tím, že bys napsal na první řadě exit. Neviditelný písmo. Tak. Tohle z toho, takže předposlední ještě takový vtípek. Poznáte, co tady je blbě? Máš tam ty limity? Pardon? Jo. Právně? Tak. Máš něco? Je to na vyřešení tu ludzko. A jak bys to vyřešil? To zkusíme. Ne range nějaký divný. Počkej. Faktor konstant. Z? Kater. Tak. Okay. Tam je pobločka uprostřed, co znamená range, ale otázka je, jestli se chytne ten range na Včko a závorku. A co znamená Včko a závorka? No to nevím právě. Takže co bys dělal, bys s tím něco, nebo to je chyták? Já bych provodil pořadě a vydal pobločku na konec. Jo. Že to má stejný význam, pokud tam není fakt nějaký range. Aha. A tohle... jestli tam nějaký range je, tak to nevím. A tohle je range? Nevím, mohl bych. Že? Dobrý. No a kdybys nechtěl jako hejbat s tím, tak co bys udělal? Já sám bych plný testy. Za ně bych nafakturoval. Za drahé peníze. To jsem taky zvědavý, teda. Ale jsem... tak když tě máš v konstantě. To zjistíme. Tak počkej, postupně, já ti nemám tak velkou ostudu.
Jestli tam to tudučka nebylo schválně. A to nedávalo. Tak, to je lepší. Tak. Tohle jsem mimochodem řešil s Jakubem Vránou, který na to měl úplně jako jediný asi odborný názor, protože nikdo nevěděl, proč to hází chybu. A ještě dobrý je, že vlastně tohle není, jste si všimli, jo, tady asi všichni děláme z NT, ale že tohle není prostě prek replace, ale že to je strings match, což je něco podobného na toho NT, je tam víc výjimek. Takže kdybyste třeba něco takového řešili v tom kódu prek replace, tak musíte přemýšlet, který všechny funkce dělají něco jako prek replace. Tak, code should be prek change. Jo, jenom to vyskypilo, což už funguje. Mimochodem... Že by to hodilo výjimku, že je to nevalidní range? Jo, to právě chci ukázat. Tohle byla jedna z věcí, které, jako, když lidi říkali, že PHP 7.3 je zpětně kompatibilní, tak tohle nebyla úplně pravda. A bylo to zase těžký najít. Myslím, že upgradeovala jako ta knihovna na regulary. Aha. Pozadí. Pcr. A nějak to bylo poznat. No, ještě jsem víc změn, ale ještě jsem na něj narazil. Jo, takže nám to hodí takovou, sebeň si to funguje samozřejmě. Awesome. A tím, že to je warning, tak když tam dáme... Vidíte? A tady nám třeba poslalo, tady máme false. No, a už jsme přičí. Tak, ani warningy už nás nezachrání. No a hodí vám to takovou výjimku, která vám právě vůbec nic neřekne. Invalid range. Kdyby vám to aspoň třeba řekl, že to je nějaký jako čtvrtý znak a že máte escapeovat. A že právě když ho dáte někam jinam, tak to funguje. Tohle bude fungovat nebo ne? Teoreticky by mohlo. Evidentně je to validní range. Tohle funguje. No když to dáme třeba na začátek, tak to by mělo asi fungovat, jo? To už nebude radši, jo, to už bude pomoci. Jo. No a teďka si myslíte, že těch znaků tam máte třeba 40, do toho ještě jako zpětní lomítka a ještě některé pomlčky tam mají být pomlčky. A teďka jako Babora, co s tím dělat? Jo, to musel být dobrý regulár, který musel dát na ten regulár. A nebo těžkej. Můžu na konci ukázat. No, takže tady vlastně ten rektor musel najít to, že to je nějaký teda strings match a že to je druhý argument a že tam je... Fixnul by to správně, kdyby tam neměl tu zavírací tu závorku vpravo. Jako takhle? Ne, já jsem myslel tu ten křížek. Jo. Jak jsem měl třetím, jestli teďka vidíš, jak jsem správně. Takže teďka to jako není validní regulár jako pro to PHP, že? Protože jsou ty delimity. Jo, myslím, že jo, protože je moje jedno... On je ignoruje. No. Že to fungovalo předtím, tak on jakoby nemění kód. Jako, nebo nemění funkcionalitu, neměl by měnit funkcionalitu. Prostě, když to spustíš, tak na konci by to mělo fungovat jenom na novější PHP, ale ten význam by měl být stejný. No a teďka, že to dá de facto na ty konstanty, což určitě všichni děláte, abyste věděli, co to je. Tak. A, dobrý, no. Jo, takže to není úplně jako stupidní prek replace na pozadí, ale... Ale a co kdybyste měl ještě echo pro butter nad tím? Echo? Ne, jako v té funkci sort. To je jako blbost, jo, ale co by se stalo? Jo, tak to nevím. Teďka to změní chování, že jo? Takže jak bys to vyřešil tohle? Tak by to mohlo dát nějaký složitý substep, který tam tlumí konstant. No tady by se mohl zavolat... Ale já bych se to vlastně vyhodil výjimku a napsal jsem tam odkaz na platinu bránu na Tomáše Votrubu. Donate. Regulary jsou nejvící sranda. Ale když napsal někdo jiný a vy máte pak opravovat. Tak a poslední věc, taková pěkná. Tak typy asi máte všichni, že jo?
skalární typy. A používá tady někdo PHP 7.4? A dobrý. To vás nebude zajímat. Tak, používáte skalární typy, jako type declarations, co to teďka tak jmenuje, a používáte u metod? Jo, tady to je, se jako píšete třeba void, nebo int, nebo array. No. Jo, píše, a třeba když máte nějaký starý kód, který byl předtím v 5.6, a teďka chcete přesunout do 7. Tak to ne. Tak to ne. To zavináč. Jenom u novýho. Jenom u novýho. Otypovat. Otypovat. No, musíš si nějaký... typnout ten typ. No a co třeba tady to? Ne, to je. Takhle. To třeba, když tady bude tohleto. To bych převedl, že jo? Já bych tomu nevěřil. Přesně, čemu bys nevěřil? Tomuhle nevěříš nebo tomuhle nevěříš? Nic. Ty jsou by default neudržované, takže to je jasné, že jo? Jo. Takže jako každou metodu určitě procházíte a přemýšlíte, co je asi value. Že pokud bys měl PHP stand, tak ten dogbook dost možná máš dobře. Ale pokud je to legacy kód, tak tam asi tam, úplně dobře nebude. Pokud bys měl dogbook, string a řekne ti to, že ta funkce ti nevrací string, že si vypokrý. Takže si můžeš aktualizovat dogbook. No. Že by se mu dalo věřit, kdyby si na PHP stand celou dobu vývoje. To bylo krásné. Většinou ty docboky jsou právě před tím, než PHP stand. Vždycky tam dáváš ten regulár na to, aby tady ty chyby ignoroval, co? Jakože existují nějaký coding standard nástroje, třeba od Slevomatu, který vám s tím pomůžou a udělají vám tohle. Takže to pak musíte řešit. No pak řešíte ty kódy, kde to háže výjimky. A další problém je, že když máte třeba, co často bude kadí, když budete upgradeovat nějaký framework, třeba Neta nebo Symfony, a vy budete mít třeba tady nějaký int, a tohle bude dělat nějakou super cool Neta třídu, třeba Neta object. Jo, a budete mít tam metodu třeba sum method, a tam bude int, bez type hintu, jsem napřečně napsal public function. Jo. Jo, vy tady budete mít třeba takhle. Právě ten notblock, všechno bude krásný, růžový. No jenže pak vám ten nástroj, většinou coding standardy tam hodí ten int, a tím pádem tohle už není validní, protože ten coding standard neví, že ta parent střída to tam jako nemá vůbec. Ale v 7.4 tohle už bude validní. Jo. Já si myslím, že jo, ne. My tam nevadí, co se stýná. To bylo na rozšiřování těch typů, nevím, jestli to bylo na přidání úplně nebo. A je to jako bugfix, nebo ti to pomůže? To není bugfix, to je jako spíš rozšíření toho, co už tam to bylo. Obrácení, to je podporované, jak to rozpokoušel ten Ježkou, že substituční princip. Že pokud by nahoře byl int, tak dole by to mohlo být nic. Že bylo to jako víc věcí. Na tom ukazovali spíš ten příklad s tím, když to měl. Pokud je dole stupný parametr. No a budete pak řešit, jestli co tam jako vchází, když tam nebudete mít ten spolehlivost toho typu. Jak PHP Store, nevím si PHP Store, ale ide určitě, má to data flow. Mm-hmm. Je to v PHP Store? Já, jo, v PHP Store ten diagram na data flow, víš co myslím? Trošku. On ti to umí ukázat, odkud se bere proměna. Mm-hmm. Takže už se podívat, kde vzniká fixnulých, že jo, podle toho. A co těch metod máš třeba 500? Tak postupně. Takže velká papíra. Nic se nezměnilo 20 000. Ale vím, jaký to má typ. Jo, konečně. Jak se podívat ten data flow? Nepamatuji si to. Okay. Ale když se dáš hledat český akce, tak tam najdeš. Okay. No, tak buď to můžete procházet ručně. Na to máte jako bohatý do zákazníky, a nebo právě můžete využít statickou analýzu ve spolupráci s rektorem, který vám dokáže odhadnout, že tady je prostě jedna return value a je to integer, takže to nejspíš pro integer. Tak to zkusím. No, to je object.
Klasika. Na, tom, na to tady tak, taky pravidla, kdybyste chtěli zbavit objektů. Tak. Rule. Tam to doplnilo bůl, protože to je prostě true nebo false. Tady taky to je true nebo false. Tady na to nic nedoplnilo. A ten mixer type hint je teprve to RFCčko, že? Mhm. Jo. Tak. Takže to poznalo, respektive byste našli dogblock, protože dogblock je úplně k ničemu. A když tam dáme, kdybyste třeba náhodou měli už PHP 7.4, tohle je string nebo integer? To je lepší ptát se, ať já jako nejduchý otázky. No a koudný standard by vám z toho udělal string, protože vůbec netuší, co to je za typ. Jo, dobrý. To prostě tady string, to jo. Při default. Jsme do něho přiřezali string v tom sum method. To je dobrý. Tak jo, no a poslední věc, jak byste třeba, to už teda není jako PHP jako verze, ale spíš jako čitelnost kódu, napadá vás, jak byste zjednodušili tady ten snippet na jeden řádek? Maximálně na dva. Smazal bych všechno rovní řádky. A aby ti to vyšlo ten display. A nebo mít rozlišení 5000 za 100. Tady je search, já jsem něco smazal. Já si nepamatuju, jak se to jmenuje, ale nějaký array search by to mohlo být, ne? Takhle. Array search? Není to in array? Co se nepamatuju, to znamená. Array by vrátilo jenom bool. Tohle vrací tu funkci. Array search ti vrátí tu pozici, na které to našel, na index. Tím pádem se to dokáže už dostat. Ten index to tam mají zaujímavé. Tak ty přečtu teda. Function. Takže pokud je to ten klíč, tak to vrátí tu hodnotu. Tak to je i set, ne? To je přístup přes pole, ne? No. Ale ověřený, že to vrátí nám, když tam neexistuje. Takže něco jako... tak? Mhm, jo. To máš taky konvertor? To nevím. Zkusíme to. No kromě jako těch různých levelů, jako PHP a Symfony a Meta a tady ty, tak si můžete udělat buď vlastní, anebo využít level code quality, kam se hážou všechny tady ty věci tady, těch, tady toho typu, jako čitelnost, kratší zápisy, modernější syntaxe. Máš tam erector level na Meta a Symfony na zem? In progress. Takhle nejdřív. Jo, tady se aplikovalo nějakých 5 různých. Většinou je to vždycky jako ten node, který se to týká, takže for each, return a tak dále. To spustíme, to můžete vidět. Bych mohl dát i div, co? Type declaration. Wow, ty. Tak. No, že ty integer tam jsou úplně jasný. A jestli používáte někdo PHP tam strict rules? Jo, tak tam se třeba řeší to, jestli ta hodnota je jako bool nebo něco jiného. A že rektor prostě mi poznal, co to je, takže vám z toho udělá bool a vy víte, co tohle nejspíš by byla proměna string. Tak vy víte, že to není prázdný string. Zároveň to umíš pracovat se spaghetti kódem, co jsem zjistil včera. Když jsem byl u klienta, měl tam asi jako 20x20x zanařený PHP HTML, tak to bylo super. Ale prostě ten pár se to bere jenom jako nějaký HTML node, takže vám to je úplně jedno, kolik těch špagety tam je. Zároveň to jako skorátí takhle, což už asi znáte z nějakých coding standardů. Spojí to stringy, když to má smysl. Jo, tady to vlastně jenom zjišťuje, jestli jako tam něco je nebo není. A tím, že to je pole, tak už nemusíme řešit ten count. Tohle byla ještě věc předtím, ten jakoby funkce zjišťovala, jestli to je v in array, což tohle se prostě čte mnohem líp. Zároveň to řeší, jestli to je strict nebo ne. A to naše poslední byla co? Jo. Dobrý, tak jste měli pravdu. Tak jo, takže to je konec demo.
Skoro nic jsem nepokazil. Tak. No a na závěr bych vám jenom chtěl říct, že takhle si můžete aktualizovat jednak PHPko, ale vlastně můžete migrovat libovolně mezi frameworkama, takže pokud máte třeba nějaký váš méně oblíbený framework a chcete mít nějaký jiný více oblíbený framework, nejmenovaný, tak si na to můžete napsat pravidla a můžete v tom týmu relativně nezávazně vyzkoušet třeba na měsíc, jestli se vám v tom novém frameworku píše líp nebo hůř. A nemůžete o tom mít prostě záhodlový diskuze a říkat si to Sina je mnohem lepší než Divi, a ne, Divi má zase to a to, to, to. Takže prostě si to vezmete, vyzkoušíte, přemigrujete celý váš model pár dní a pak už máte jenom výsledky a řeknete šéfovi, hele, ta doktrína je 5x rychlejší nebo 10x pomalejší, podle toho, co je váš oblíbený framework. A nemusíte prostě, nemusíte prostě mít takový ty teoretický dohady. Tak jo, takže děkuji za pozornost. Kdybyste chtěli objevit pravidla, které jsou tam veškeré pro to PHP, jsou tam prostě přejmenování tříd, přejmenování konstant, MySQL na MySQL E, kdyby nahoru ještě někdo měl, prohazování argumentů, změny názvy, konstant, změna statických metod na opravdu statický a tak dále, tak to je to na tom odkazu. A to je za mě všechno a já vám děkuji za pozornost. Jaké dotazy? Jak moc jsou kompletní ty pravidla na migraci mezi PHP verzema? Že bych tak 70%. Já jsem jako poslední 4 měsíce projížděl ty upgrade change logy. A jako spousty věcí tam není, takže to musíš pokusit. Třeba ta pomlčka, to bylo prostě úplně halus. Jo, tam ti napíšu, jako, že by měli PCR za PCR jako dvě. A nevíš, co to znamená. A je tam ta pomlčka, že tam jsou nějaké, myslím, dvě věci. No a většinou nejvíc se to řeší tak, že prostě konečná Stack Overflow, co lidi nejvíc řeší, a tam je nejčastěji prostě array, že to není array, dáváš tam string a najednou tam dáváš něco. Tak dřív to fungovalo, teďka to nefunguje. A třeba ten count je tam nějakých prostě 12 otázek na to stejný téma. A lidi vůbec neví, co se jako děje. Jakože count nul, proto taky count nul, prostě to je nula, ne? No. Postuješ tam odkaz na lektora. No ono tohle lidi řešili tak jako 2 roky zpátky, takže opatrně tam hodím nějaký odkaz, kdyby náhodou řešil něco novýho, ale spíš teďka se nejvíc řešejí, budou se řešit typovaný property, to budou lidi chtít, a třeba doplňování toho, když máš třeba ten parametr a nemáš tam ten, máš tam jenom anotaci param string a dědíš nějakou třídu, která tam ten type hint nemá, tak často ty kony standardní ten kód jako rozbijou, tak tohle rektor taky řeší, že se jako podívá nahoru, jako je to tam, můžu tam doplnit, ne, není, OK. A nebo zjistí, že v tom parentu už to je, a tak to doplní do sebe i do všech svých potomků. Je tam ten odkaz, pošli tady ti s tou pičestkou, to ještě ocení. No jako, já jsem právě včera měl konzultaci takovou jako 4hodinovou nakonec a týpek jenom chtěl nějak jako se podívat na ten kód a myslel jsem, že to bude vlastně nějaký MVC a nakonec to teda byly špagety. Já jsem říkal, jako, že mám jako nástroj, který to aktualizuje. Vůbec jsem nevěděl, že ty špagety to zvládnu. Ale nakonec jo, no. Není to, jako když to dokážeš zapsat v PHPku a je to aspoň 5.3, tak to jde. Jo, ale když to třeba to je 1.6 nebo tak, tak to zvládá to i downgrady. Asi jo. A musel bys si to napsat. Kdybys nějaký bed by sabotoval, nebo? Tak bych tu tady, když to starý bábeška, už samozřejmě s nějakou feature už napsanou do větší a portovací ho zpátky. Tak víš, jak potřebuješ symfony čtverkový používat na pětovýchovým KHBčku. Aha. Tak já myslím, že když to klient zaplatí, tak to jde. Tam se jako různý replacy, takže prostě měníš A za B a je to. Tak já, děkuji.